Strana 51 před čtvrtým cvičením je žlutý rámeček věnovaný výpočet části z celku při určování času. Tak tady vidím ještě nějaké video, nějakou animaci, takže se na ní podíváme. Výpočet části z celku při určování času. Jedna třetina z jedné hodiny. Kolik to je? No nejdříve musím vědět, že jedna hodina rovná se 60 minut. Takže já si to mohu přepsat, že je to jedna třetina ze 60 minut. Čili když zapomenu na ty minuty, tak je to jedna třetina ze 60, 60 děleno třemi rovná se 20, čili jedna třetina z jedné hodiny rovná se 20 minut. Tak, a teďka i na hodinách 1 třetina, 5, 10, 15, 20 minut, tady by byla druhá třetina a takhle třetí třetina střílí celek. Další příklad, 1 čtvrtina z 1 minuty. Mhm. Tak, což je to, musím vědět, že jedna minuta rovná se 60 sekund, takže já si tu minutu můžu nahradit těmi sekundami a počítám vlastně jedna čtvrtina ze 60 sekund. Na sekundy na chvíli zapomenu, vypočítám 60 děleno čtyřmi, rovná se 15, takže jedna čtvrtina ze 60 sekund rovná se 15 sekund, takže jedna čtvrtina z jedné minuty rovná se 15 sekund, vteřinová ručička. 15 sekund, druhá čtvrtina, třetí čtvrtina, čtvrtá čtvrtina, celek, vezvedný. Takže jsme si ukázali výpočet části z celku při určování času. Tady jsou ty příklady. No a nyní se podíváme na cvičení 4. Přečteme si jednoduché zadání, vypočítejte. Jedna polovina z hodiny. Tak, jak to tam bylo? Na, v minutách ještě k tomu. Takže jedna hodina, Rovná se 60 minut, takže já vlastně počítám jednu polovinu z 60 minut, a to je 60 děleno dvěma, a to se rovná 6 děleno dvěma. To 3 nula k tomu. 30, to je 30 minut. Tak teď moje ukázka, a ten zbytek já si myslím, že už zvládnete sami. Tak za chvíli řešení. Tak, jdeme na to. Tak se na to podíváme. Tech 30 sekund, 30 minut je správně. Tak, a jak se počítalo tohleto? Zase je tady hodina a potom to má být v minutách. Takže to má být jedna pětina z 60 minut. 60 děleno 5 rovná se 12. Pozor, tady byly minuty, a sekundy, takže jedna minuta rovná se 60 sekund. Vy jste vlastně počítali jednu třetinu z 60 sekund. 60 děleno třemi rovná se 60 sekund. Dejme tomu, tady musím tu jednotku mít, když už jsem to takhle napsal, rovná se 20 sekund. Tak, takhle jste se dostali k těmto výsledkům. Rozumíte? Bezvadný. Takže tohle to mohlo být trošku složitější, protože jsme museli převádět jednotky času.